Opakování jednotky desítky, strana dvě, cvičení pět. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulky chybějící údaje. Tak, máme zde označené sloupce a řádky jsou označené desítky jednotky. Tak, desítky v prvním sloupci a desítky dvě. Takže dvě desítky. Jednotky devět. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže co to je za číslo 29? A toto číslo já dopíšu sem. Aha. Tak tohle smažu a budu pokračovat dál. Tady to mám jinak. Tady už mám 90. A mám zapsat, z kolika desítek a z kolika jednotek se skládá. Takže 90. Když bych to chtěl zaplatit, tak bych na 90 potřeboval 9 korun, čili 9 desítek, a nemusím mít žádnou jednotku. 9 desítek, 0 jednotek. 37. Takže když budu platit 37. 3 desítky, 7 jednotek. A tady zase obráceně. Mám 5 desítek, žádnou jednotku. 5 desítek je 50. A znova rozložíme na desítky a jednotky v E sloupečku 86. Takže 86, 8 desítek, 6 jednotek. Ukázali jsme si skoro polovinu cvičení, ukážeme si řešení, ano máme to správně, takže já si myslím, že ten zbytek cvičení dokážete udělat sami.